tě nataženýma rukama, že jo, nebo zapažuju brzo nebo pozdě, opravdu, jo, s výkrokem, zapažit do krok, jsem v maximu, jo, a pak se dotáčím, takže zapažování, natažený ruce, první chyba, druhá, že tam je špatný timing zapažování, třetí výrazná chyba, že nám nedojdou do této fáze, jo, že nám nestojí čelem k síti, v podstatě to i vyposlouchejte. Tak jak jdete ten první postavení výchozí, tak musíte skončit pak při tom překroku, jo? Takže se to překračuju, musím špičku dotáhnout a zase ty špičky musí být kolmo na síť a zase mírnej stoj rozkročnej. Taky další chyba dělají nám tohleto, jo? Takže opravdu pomalu došlapuju, skáču, tak to ještě jedno kolo.